Čauky lidi, tady Dada Jan 333 a taky Ladies 73. Můžeš pozdravit do videa. Čau lidi. Myslím si, že teď bychom to mohli vyhrát, protože minule jsme byli první a teď čtvrtý, takže teď bychom mohli zase dát nějaký win a dokonce ne. Takže by to byla celkem pohodička jakože. Takže skáčem. 3, 2, 1. Nezávidím. A jsem si říkal, že nevyskakuješ, takže poda. Já letím na vláček, kolejáček. Ale zelený, to je krása. Máme poda. Vrať se okamžitě. Hele, no, já mám už to jakože to. Tak to nejázím, když si zabiju. Sám. Zlato. Věseš? Teď bez tak budou ty nějaký, ne? Hlavně ne. Víš co? Hej, počkej. No. Jsem na mezině. Tak doufejme, že... Hej. Poda. Tuhle neumíš šinku, koukej. A já skočila rovnou. Na to takhle. Co? Odkud kam? Žiju, jak jsi to udělal? Ty jsi zhodil ještě nějakou perlu, ne? Jak jsi to udělal? No konečně.
hledáš tu truhlu, že jo? Tak je u mě přímo. Bing! Tam něco je. Chci počkat. Čekajte, co bylo? Tam někde asi. Ne. Ale ty to nemůžu vidět. Jo. Teď, nevím, ale 62 lidí. 31. Co byl ty? Kamo, já skočil z toho mostu dolů a udělal jsem salto a nic mi to neudělalo. To salto zachraňuje tyhle. Je tady vlak, dělej. Je tady vlak. A já už běžím. Kam no? Nebo já tě nějak stihnu dojet. Jo, jo! Come on, tak ty jsi pole. Ty jsi mega pole. Kam, ono to vyšlo tak. Jo. Tohle byl jeden z mých oblíbených. Dobré, pojď sem. Pojď si zatančit. Haha, brosky, dávejte lajky. A koupím si nějaký drahý skin. Mě katanu pojedu. Ale ty máš katanu. Tady je katana, dělej. Já nevím, ale začít, jo, asi jo. Vystupujem. Jo. Já doufám, že budeme aspoň do top 10, to znamená, že bude 20 lidí. Je 20 lidí. Ne, teď je 40, jestli vidím dobře, 45. Já bych to, že řekne
Já jsem úplně říkal, že prostě řekneš 5. Ani jsem... A kde to je napsaný? Pod tou mapou. Potom... Jak se ti to ukazuje. Neklikej na to, jak tam je ten čas a tak dále. Tak tam to je napsané. Aha. Počkej. Hej, To byl ty? ne. Ne, to nebyl. Já taky ne. Kam jdeš? Jen dolů. Prosím, když se dostaneme do topí. 40 lidí už je. Ne, 30. Ale neboj, když jsi tam obličem. A jo. Když se dostaneme do top 10, jakože na místo 10. a míň, tak nám musíte dát like a odběr. Jo. A když budeme první, tak dáte jenom samý odběry a samý lajky. Ne jenom jeden, ale Kurňa! Já jsem teď spadnul. Žiješ? Jo, Davide, chytej. lékárnu. Ne, něco jiného. Vodičku. Co? Jo, to dává. Tamhle někde. Já ti jdu pomoct. Cítíš? Kurňa! Měl taky katanu, takže jako si dávej pozor. Třeba, že nestřílej. Nestřílej. Hlavně to nesmíš podělat. A já doufám, že se nám toto povede a skončíme nějak do top 10. Ale teď jsme 10, takže jo, dostali jsme se, musíte dát like a odběr. Jsme 10, no. Zhruba čítí. Pojď hlavně ven tu. Přitřepni si. A zdrhej. Nějak zdrhej, nevím, zdrhej. Zdrhej. Pohoda. Teď musíš najít nějaký auto. Teď jdeš. Jo, dělej. Máš 0 cíl, jsi netěžil dřevo, to je jedno. Hlavně tam už dělej jdi. Nevím, ale jsem ani nepoužil tu katanu.